11 hodin a 4 minuty po poradě Senátu doprostřed proloženě vyhlášeno usnesení. Za prvé, usnesení soudu prvního stupně Severní Rostočínská 1 písmeno A, B, C, D, E, F, G, I, J a K mění tak, že se vyslovuje neplatnost usnesení valné hromady společnosti Vodárny Kladno Mělník AS konané dne 28. dubna 2004, jimiž byl pod bodem 1 pořadu jednání schválen jednací a volební řád, byly zvoleni předsedající, zapisovatelka, ověřovatele a skrutátoři valné hromady Čárka, byla pod bodem 3 pořadu jednání schválena zpráva představenstva o podnikatelské činnosti a stavu majetku společnosti za rok 2003 a roční účetní závěrka za rok 2003 Čárka. Pod bodem 5 pořadu jednání došlo ke schválení změny stanov spočívající v rozšíření článku 5 stanov o bod 21 pomlčka realitní činnost a bod 22 pomlčka pronájem a půjčování věcí Čárka a změna článku 31 bod 1 stanov zvýšení počtu členů představenstva na 7 Čárka. Pod bodem 6 pořadu jednání byly zvoleni členové představenstva Dvojtečka Dr. Ing. Pavel Kudova Čárka, inženýr Ondřej Beneš Čárka, PHD, Ing. František Barák, Faedr, Miroslav Lid Čárka, Miroslav Valon, středník a členové dozorčí rady Dvojtečka Mgr. Pavel Ring Čárka, Ing. Aleš Koner Čárka, RNDR Tomáš Pacík. Za druhé, usnesení soudu prvního stupně se ve výroku Římská 2 potvrzuje. Za třetí, účastnice společnost Vodárny Kladno Mělník AS je povinna zaplatit navrhovatelce rukám její právní zástupkyně na náhradě nákladů řízení před soudem prvního stupně odvolacího a dovolacího řízení částku, jak bude vyčíslena v písemném vyhotovení tohoto rozhodnutí do 3 dnů od právní moci tohoto usnesení. Předsedkyně Senátu sdělila podstatné důvody rozhodnutí odvolacího soudu a dala poučení o dovolání. Odvolací soud shledal odvolání navrhovatelky, pokud jde tedy o samotná usnesení valné hromady konané 28. dubna 2004 za důvodné. Předně je třeba zdůraznit to, co jsem uváděla včera, že nejvyšší soud vyřešil mezi účastníky řízení sporné otázky podstatného charakteru, jednak tedy otázku týkající se zastupování akcionářů obcí na valné hromadě, jakož i otázku, zda lze vyslovit neplatnost usnesení valné hromady pro obcházení zákona či stanov. Dovolací soud neplatnost sporných plných mocí ve svém rozhodnutí vyřešil, uzavřel, že sporné plné moci jsou neplatné. Odvolací soud je právním názorem vysloveným dovolacím soudem vázán. Je třeba pro stručnost i na tyto závěry samozřejmě odkázat. Sama skutečnost, tedy neplatnost udělených plných mocí, na jejich základě bylo na valné hromadě hlasováno a váhou těchto hlasů bylo prosazeno přijetí předmětných usnesení, je důvodem pro vyslovení neplatnosti na podání usnesení valné hromady pro rozpor se zákonem či jeho obcházení. Odvolací soud proto uzavírá, že usnesení přijatá valnou hromadou nejsou souladná se zákonem a pokud bylo na místě zabývat se i samotnou intenzitou konstatovaného porušení právních předpisů podle paragrafu 183 odstavec 1 a 2 ve spojení s paragrafem 131 odstavec 3 obchodního zákoníku. Odvolací soud dospěl k závěru, že řešené porušení zákona, respektive jeho obcházení, mělo zcela zásadní právní následky, neboť na valné hromadě hlasovaly osoby, které k tomu neměly platné oprávnění. Přijatá napadená usnesení valné hromady odvolací soud považuje za závažná rozhodnutí představující podstatný a významný zásah nejen do práv navrhovatelky, ale i do práv všech akcionářů a proto není dán prostor k aplikaci paragrafu 131 odstavec 3 písmeno A ani písmeno B obchodního zákonu. Vyslovení neplatnosti se
dle odvolacího soudu netýká ani práv třetích osob nabytých v dobré míře. Zde není možno přisvědčit společnosti, námitce společnosti, že nedošlo, že by došlo k zásahu do práv třetích osob a že by byly zneplatněny případné smlouvy o odběru vody a tak dále. Zde se odvolací soud totožňuje s argumentací vrchního státního zástupce. Tyto smlouvy nebude se na ně pohlížet jako na neplatné. Odvolací soud v písemném vyhotovení rozhodnutí pak odkáže k tomu na případnou judikaturu nejvyššího soudu, který tuto otázku řeší. Vzhledem k tomu, že odvolací soud změnil usnesení soudu prvního stupně té nejpodstatnější části rozhodl, tak změnil rozhodnutí týkající se tedy výroku Římská 1, výrok Římská 2 týkající se zadosti učinění potvrdil, byť z jiných důvodů, než zamítnutí tohoto návrhu vedli soud prvního stupně. A jelikož došlo ke změně napadeného rozhodnutí odvolací soud rozhodl i o náhradě nákladů řízení před soudu všech stupňů, částka pak bude uvedena v písemném vyhotovení předmětného rozhodnutí odvolacího soudu. A zbývá už jenom poučení o dovolání proti usnesení odvolacího soudu je dovolání přípustné, a to jen za podmínek uvedených paragrafu 237 občanského soudního řádu, lze ho podat do 2 měsíců od doručení rozhodnutí k nejvyššímu soudu prostřednictvím soudu prvního stupně, který v daném případě je městský soud. Takže z naší strany je to všechno. Můžete si. Děkuji.